Čaute, já vás vítám u dalšího videa. Máme tady už 11. díl ze série mateřství, a to konkrétně na téma 6 nedělí. V tomto videu se vám pokusím tak nějak shrnout nejenom teda polohy, ale také i ten můj takový pohled na to, jaký vlastně bylo moje první, druhý 6 nedělí, a možná i tady předám nějaký tipy pro budoucí maminky. Kdo nevíte, co je 6 nedělí, tak je to období po porodu. Já tohleto období beru jako nejzranitelnější pro tu ženu, kdy vlastně se stává úplně nejvíc citlivou, nejvíc vlastně zranitelnou a potřebuje prostě pomoc od toho okolí. Bez toho okolí já teda neznám žádnou ženu, co by prostě dokázala fungovat hnedka, já nevím, pár hodin po porodu, minimálně ten den nebo těch 24 hodin prostě musela mít totální oddych. I po normální porodu člověk prostě musí odpočívat, spát, nabírat síly. A celý vlastně to 6 nedělí je vlastně o tom, že se ta žena s tím miminkem seznamuje, že hledají k sobě tu cestu a že vlastně se musí nějak zorganizovat, aby spolan začali fungovat. 6 nedělí jako takový může být velmi náročný i pro maminky, které třeba mají za sebou třeba neplánovanou sekci, tak jak jsem to měla já. Ale já bych se teda prvně vrhla na bod číslo 1, a to je kojení. Já jsem teda nějaký typy na kojení už předávala, ale takovou jednu zásadní věc jsem vám neřekla. A to hlavně tu, že převážně maminky jsou až zaskočený, co všechno po nich vlastně chcou ty sestry na tom oddělení po tom porodu. A často se setkávám s příspěvkama, že my to chceme tak a takhle dělat a oni po nás chcou to nebo to. A miminko se mě budí každou hodinu, chce nebo třeba nechce za ty 3 hodiny, chce třeba za 2 hodiny a tak dále a tak dále. Samozřejmě zásadní je, dělejte to tak, jak po vás chtějí v porodnici, a doma si to pak nastavte tak, jak vám to bude vyhovovat. Protože opravdu to poslední, co byste chtěla ještě po tom porodu se tam s někým dohadovat. Takže kojit každý 3 hodiny, vážit, přebalovat po každém kojení, nebo před kojením spíš se přebaluje. A zkrátka prostě dělejte všecko podle nich, ať máte klid, ať miminko rychle přibývá na váze, ať prostě dobře papa zvednul, že jo, aby si jako pěkně odříhlo a tak dále a tak dále. Jasný, jo. Pak jsou často příspěvky, třeba na Facebooku, většinou je to na Facebooku, že maminky jsou z toho úplně paf, nešťastný, takhle si to nepředstavovali, protože každá porodnice to má nastavený jinak. Pokud teda musíte zůstat v porodnici další dobu, nemáte třeba ambulantní porod, tak bohužel musíte se přizpůsobit, abyste měli klid, vy, i personál, i vaše dítě. Prostě jinak to nejde. Co se týče mých typů ohledně kojení, tak hodně pít. A to už jsem říkala, prolívat se vyloženě. Jo, úplně se fakt doslova prolívat, pít, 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 pít. To je základ. Potom samozřejmě jsou to i nějaký obklady, když vám třeba jako potom ty prsa se úplně nalívají. Já jsem třeba musela i priznica, jakože obklad,
Měla jsem i popraskané bradavky, já za sebe můžu doporučit Bepanten, pardon, který je výborný na popraskané bradavky a hlavně je i výhoda, že nevadí, když se vlastně dostane do pusinky, tomu miminku. Co se týče dalších typů, tak za mě je to granulovaný čaj, který vlastně vy rozmícháte v nějaké vodě nebo šťávy, asi teda ve vodě, ale já jsem třeba i kolikrát si to rozmíchala v džusu, mě to chutnalo a pila jsem to takhle, je to lepší než si připravovat klasický sáčkový čaj. A taky co se týče nějakých vitaminů, protože co si budeme, ta nemocniční strava není taková na ty vitaminy, takže určitě sebou nějaký kapsičky a sebou nějaký výživnější, jako třeba i tyčinky s ovocem, ať vám prostě manžel nebo nevím, maminka, kdokoliv z rodiny doveze třeba nějaké ovoce, i třeba zeleninu, jo. Pokud jste na nadstandardu, máte tam ledničku, takže můžete si tam cokoliv dát. Já si myslím, že hromadu porodnic i nemocnic je natolik vybavená, že mají třeba společnou ledničku, takže si tam můžete dávat třeba i jogurty. Hodně se doporučují mléčné výrobky a taky v poslední řadě se vyhýbejte jídlům, které nadýmají. Protože to je fakt zlo a největší zlo jsou perlivý vody, takže neperlivý vody, čaje, pokud vám nechutná nemočnitní čaj, tak pijte prostě jenom tu vodu, nebo si nechte kupovat balenou vodu, jo, a hlavně teda jako fakt základ je pestrá strava a hodně pít, to jako jinak jako co se týče ještě dalších takových typů, co se jako doporučuje hodně, tak být hlavně v klidu během toho kojení, aby se vlastně vyplavoval ten hormon, aby se to mlíko uvolňovalo. A pokud prostě miminko chce, tak ho přikládejte častěji. Nemusíte to ani nikomu říkat, ale důležité je, aby si miminko napilo nebo najedlo, jak chcete, aby bylo spokojený. Jo, takový to vážení, to samozřejmě provádějte, to jako po vás budou v nemocnici vyžadovat, protože oni budou chtít vědět, kolik to miminko vypilo, jak přibývá na váze a tak dále a tak dále. Já vám to řeknu asi takhle, čím víc budete spolupracovat, tak o to máte větší šanci, že půjdete normálně domů a všechno prostě proběhne bez komplikací. Jo, když bude všechno v pořádku, tak vás tam nikdo ani nebude držet. Kdyby prostě viděli, že třeba miminko nenabírá na váze, nebo vy nespolupracujete, tak o to díl vás tam jako... Neříkám, že vás tam budou držet, ale to miminko ano, protože nebudou vědět, jak na tom je. A tím pádem oni si nevezmou na triko, aby ho pustili, když třeba bude mít, já nevím, nižší váhu nebo tak. Jo, oni prostě, je to sice blbě nastavený, nebo já nevím, jestli se dá říkat jakože blbě, ale mají prostě určitý standardy, určitý hranice, pod který prostě nemůžou jít. Ale kdyby prostě miminko kleslo pod určitou váhu, tak si to potom ohlídá samozřejmě pediatr. Samozřejmě, pokud máte další typy na kojení, třeba pro další maminky, tak to tam klidně napište. Já se tady nebráním ničemu na mém kanále a třeba můžeme pomoct dalším ženám. Ale tohle to jsou teda takové v rychlosti ty moje typy. Dalším bodem, co budu probírat, tak jsou poporodní deprese. O tom se málo mluví, když teda poslední dobou už se to někde objevuje víc a víc a víc. A jako... To, co vás asi napadne, tak je to, že je to naprosto normální. Já jsem teda bohužel u druhého porodu, jak všichni víte, tak to byla neplánovaná sekce, tak měla i takový ten stav, kdy jsem k miminkům nic necítila. Protože oni, když mi ukazovali fotky, tak jak se můžete jako v podstatě zaláskovat, zamilovat do fotek, jo. Jak můžete cítit něco k fotkám? Prostě nešlo, jo. Bohužel já jsem měla teda po sekci trauma, ale z toho už jsem se teda naštěstí nějak jako zpamatovala. Není to sice úplně jako 100%, jo, ale
Už je to mnohem lepší, než to bylo. Nicméně, takovej můj tip, co dělat, když teda přijdou nějaký ty deprese nebo takový ty pocity méněcennosti, tak určitě mluvit. Mluvit, pokud to jde, někoho obejmout, když máte třeba v porodnicích návštěvu nebo v té nemocnici, tak mluvit a hlavně vědět, že to je třeba člověk, kterému se můžete svěřit, který vás hlavně nechá mluvit a nebude vykládat takový to klasický, že a to bude dobrý, a to neřeš a bla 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 bla. Jo, najděte si člověka, který vám tohle to říkat nebude. Jo, najděte si někoho, kdo vás vyslechne, kdo vás obejme a bude tady při vás. Jo. Protože fakt poslední, co potřebujete slyšet, když budete mít poporodní depresi, tak je přesně tady tohle. Takže mluvit, objímat, hlavně být v klidu a za mě teda, pokud budete mít za sebou normální, spontánní nebo přirozený porod, nebudete mít třeba rozřízlý břicho, nebudete mít jako jiný starost jako takhle, tak doporučuji i nějaké knížky, křížovky a nebo prostě větší kontakt s miminkem. Co teda hodně porodnic nemá rádo, tak je to, když vlastně ležíte s miminkem v posteli. Já jsem teda měla malečka v posteli u sebe. Se vám přiznám. Jo, ale některé maminky to tak majou, že prostě majou to miminko u sebe a některý ho mají v té postýlce, ale řeknu vám, obě dvě varianty jsou naprosto v pořádku, jo? Když prostě budete to dítě chtít mít v postýlce, tak ho mějte v postýlce. Když ho budete chtít mít u sebe, tak ho mějte u sebe. Ale dělejte to takovou jako nenásilnou formou, aby vám za to ještě nenadávali. Já vím, bude to třeba strašně těžké, když prostě vy budete cítit, že to miminko chcete mít u sebe, přijde sestra a řekne, abyste ho dali do postýlky, ale uvědomte si jenom jedno, řekněte si klid, zhluboka se nadechněte, nechte tu sestru, položte to miminko do postýlky, až sestra odejde, tak si ho zase vemte k sobě. Vy hlavně pro sebe musíte vědět, že vy jste tady pro to miminko, že třeba neusnete, že se něco nestane, že vám nespadne. A pokud tuhle tu jistotu vy budete mít, tak jste vlastně jako sami pro sebe takovou kontrolou nad tím, co děláte. Jo? Ta sestra je tam vlastně od toho, aby tohle to ohlídala, jo? Aby se nestalo nic vám ani vašemu miminku. Takže z tohle toho pohledu to prosím pochopte. Té sestře to nezazlívejte, ona za to nemůže. Jo? Je to prostě její práce. Já vím, ono se to těžko mluví, když vlastně vy třeba máte nějakou tu poporodní depresi nebo je vám z toho nějak úzko, že vám v podstatě tak jako někdo nadává. Ale ona vás jenom hlídá. Jo? Musíte si uvědomit, že vás jenom hlídá, aby se vám i tomu miminku nic nestalo. Znovu opakuju. Jo? A fakt, opravdu, jestli k tomu miminku nic necítíte, tak nebojte, ono to časem přijde. Nikdy to třeba jako není hned, ale za nějakou dobu to přijde. Ono to třeba může přijít až po tom 6. nedělí, kdy ta deprese jako odezní, a nebo to třeba přijde, až budete doma, nebo do pár dní. Hlavně prosím, nepanikařte, když to nepřijde hned. Takový to zaláskování, zamilování. Jo. Některá žena se vlastně z toho porodu musí zpamatovat, musí vlastně jako nabrat sílu. A důležitý je, abyste nabrali vy tu sílu. Protože pokud vy nebudete v pořádku, tak nebude v pořádku ani vaše miminko, protože ono to z vás vycítí. A posledním bodem, co tady mám, tak je srovnání mých 6. nedělí. Jinak, kdybych si měla vzpomenout na to první, tak tam to bylo úplně na pohodičku. Já jsem teda neměla žádný problém, takový to prvotní, jak se říká, to zamilování do toho miminka přišlo v podstatě hned. A já jsem vlastně v tu dobu už nechtěla mít toho malečka od sebe. Jo. Furt jsem se chodila na něho dívat do toho inkubátoru, on vlastně první noc strávil v inkubátoru kvůli tomu, že se nějak podchladil, mám ten dojem, že museli ho nějak zahřát a já jsem prostě měla furt tendenci za ním chodit a být tam neustále s ním
A jak už jsem předtím zmiňovala, tak vlastně já jsem si ho brávala k sobě do postele. A samozřejmě sestřička mě říkala, že to jako ne, že i třeba jako kvůli očistkům a kvůli hygieně a blablabla. Vymýšlela všechno možné, jenom prostě, aby mě odradila od toho, abych toho malého neměla právě u sebe. Ale já jsem se prostě nedala a malýho jsem prostě u sebe měla. Když jsem prostě viděla zhruba, kdy asi ta sestra má přijít, tak jsem pochopitelně toho malýho taky dávala do postýlky. A když už teda, jako oni jsou ve Výškově hodně schovývaví v tomhletom, ale řekli mi i dobře, tak ale nespat. A když už teda musíte ho mít u sebe, tak v té zavinovačce, nebo aspoň, aby měla pod sebou plínku, nebo něco. Takže, no a když jsem potom přijela dům, tak tady mě, že jo, tchyně ze vším pomáhala a moje první 6 nedělí bylo oproti tomu druhému úplně v podě. Já přemýšlím, jestli jsem měla nějaký stavy, jakoby měla jsem, jo. A to byla velká chyba a to nedoporučuji z vlastní zkušenosti. Když pojedete z porodnice, tak jděte rovnou domů. Pokud budete mít takový blbej nápad jako já, že byste se třeba někde stavili, protože my jsme se stavili tenkrát u našich a na mě tam toho už toho bylo moc a rozbrečela jsem se tam. Prostě už to bylo nad moje síly. Takže pokud vy budete mít v plánu se někde cestou stavit z porodnice, tak to nedělejte, i kdyby to měla být vaše matka nebo prostě někdo hodně nejbližší, tak se na to vyprdněte, jděte rovnou domů. Ale jinak, krom toho, že jsem byla někdy více vyčerpaná, nebo jsem třeba si nevěděla rady, co se týče toho kojení, vždycky jsem mohla zavolat segře, tak myslím si, že žádný problémy jsem neměla. Akorát teda jsem, myslím, že byla hodně unavená, ale moje první 6 neděli bylo v pohodě. Já jsem teda neměla ani nástřih, ani nějaký jako násilný zasahování, akorát mi teda pichli vodu, co si pamatuju, a natrhla jsem se. Takže jediný takový moje bolavý bylo tam dole, že vlastně jak mi to tam se dávalo dokupy, jak se mi to tam hojilo, muselo to tam srůst, potom mi vypadávaly stehy, si pamatuju do dneška, jak jsem to tam dole vyplachovala. Ale jo, takový samovolný jsem měla, co jako postupně vypadaly sami. Takže o dalších tady věcech jako nechci mluvit, už bych zacházela moc do detailu, ale fakt to první 6 neděli bylo jakž takž. Jako mělo svý mouchy, ale dalo se to, jo. Teďka teda k tomu druhému pro porovnání, tak tam to byla katastrofa. Samozřejmě, když se vrátím ještě k tomu porodu, tak pichli vodu, ale bohužel teda tím, jak se snažili uvolnit jednomu cestu, tak druhýho jakoby uvízli, nebo jestli to mám jako takhle. Pak jsem se teda dozvěděla, že Pavlíkovi padaly ozvy a Honzik by to jako taky dlouho nevydržel, že jo? Takže proto se jelo akutně na sál, kde jsem teda podstoupila císaře neplánovaného, akutního, šíleného. No, když jsem se vlastně probudila, co se ve mně odehrávalo, to jako vidíte to na mě, že já ještě teď mám jakoby problém se s tím jakoby srovnat a mám na krajičku momentálně. Ale prostě takový jako, já nevím, jak to popsat, jo. Ten pocit, kdo to nezažije, tak asi nepochopí. A prostě potom přišlo strašný trauma, jo. V té porodnici já jsem se snažila jakoby fungovat, dát to tak jako nějak dokupy všechno a bolelo to jako prase, jo. To jako otočení, já si pamatuju, když jsem šla poprvé, jsem zkoušela si stoupnout, tak se mi tak zamotala hlava, že jsem se musela vrátit zpátky. Takže můj první pokus o stoupnutí nevyšel, vyšel až teda ten druhej.
ale vlastně, když to řeknu takhle, tak při prvním šestě nedělí žila ještě moje mamka. Všechno tam bylo v pořádku, ale při tom druhém už vlastně tam byla ta ztráta. A teďka ještě tady tohle a... jo, prostě už to nebylo ono. Jo. A... tady vlastně nastala ta poporodní i jakoby ta deprese. Plus jako takový to, že jsem necítila právě nic k těm klukům a bylo to takový jako, že kdybych to tak měla srovnat, tak určitě to první bylo lepší. Z toho druhého jsem si to kupu odnesla. Nejradši bych to jako všecko zahodila a zapomněla. Takže prostě bohužel jsou určitě věci, které nezapomenu. A kdybyste třeba někdo chtěl si se mnou o tomhle tom promluvit více do hloubky, já se nebráním jako ničemu, já se vám třeba jako rozbrečím i do Messengeru, protože jako já to dokážu, já jsem hrozně citlivý člověk a empatický, já se dokážu i vcítit do vás, takže jestli vás něco trápí, tak se mě klidně můžete svěřit, protože fakt jako nejhorší je, když vlastně po tom porodu, když máte nějaký trauma nebo nějaký deprese, tak vás nikdo nevyslechne. A všichni vám říkají, to bude dobrý, to neřeš, to se spraví. Ale když se to spraví, to vám nikdo nepoví. To prostě to je asi tajemství, nebo já nevím. Takže pokud máte nějaký problém, nemusí se týkat ani mateřství, tak mi hodně napište a můžu být klidně vaše vrba. A já už jsem vrba několika lidem. Takže... takže tak, teďka ještě přemýšlím, co by mě k tomu tématu napadlo a nevím. Nicméně, já se vám teda teďka pokusím ukázat nějaký typ polohy. A jak jsem mluvila o té návštěvě, která teda jako nebyla dobrý nápad, ale odnesla jsem si z ní i něco dobrýho. A to hlavně to, že segra mi ukázala, ať se toho nebojím. Já jsem si teda tady takhle složila peřinu, abych vám teda názorně ukázala, když si tohleto představíte jako kojence. Třeba zavinovačce. Tak samozřejmě ano, takhle držíme nějak to dítě, jo? Takhle. Pochováme, jo? Tady má jakože hlavičku, jo? No a taková asi nejzákladnější poloha, která všechny napadne, tak je takhle v sedě. Důležitý je mít podepřený záda, aby vám to bylo pohodlný. A vy normálně vezmete to prso a nebojíte se, jo? To miminko se přisaje a celou bradavku, takže i dvorec musí vlastně do pusenky, protože pak máte zbytečný třeba natrhnutí nebo něco podobného. A prostě se toho nebojte, jo, přimáčkněte až pomalu. Jo, samozřejmě ne tak, aby se udusilo, jo. Ale jde vlastně o to, aby pořádně, jo, když to řeknu, pořádně, nebát se toho. Protože když se miminko pořádně přisaje, tak vás to tak nebude bolet. Ještě teda podotknu, že první přisátí bolí, jo. Nebo ve většině případů bolí. No a co se týče dalších poloh, tak já bych se asi přesunula na postel, protože to uvidíte asi lépe. A jediný, co tady teda nemám, mám to bohužel dole a ty tam nepolezou, kud si spím. Jsem se na to blbě připravila, ale my to zvládneme i bez toho. Tak je kojící polštář. Takže ten vám budu když tak ukazovat, kde by po případě jako mohl bejt. Ale já jsem třeba malýho kojila tady tak na takovým podobným křesle u počítače anebo právě na posteli. Takže můžeme se tam přesunout a pokusím se vám to teda nějak předvíst bez toho poštáře. Hlavně, jak už jsem říkala, tak u toho kojení je hlavně důležitý pohodlí, jo. Takže já jsem se tady takhle nastavila a uvidíte teda hlavně tuhletu část, ve které je teda většinou to miminko. Nebo můžu jít teda trošku dál. A jak říkám, když si představíte, že teďka sedím třeba v nějakém křesle, když víte, že budete kojit v sedě, tak nějaký pohodlný křeslo je na kojení úplně nejlepší. S opěrkama právě, že vy se opřete a takhle normálně a nakojíte to miminko.
tom křesle můžete klidně usnout. A co se týče nějakého širšího, nevím, třeba jako takhle na posteli, kde zrovna sedím, já nedoporučuji být, protože to je nepřirozený a je to prostě pak bolavý. Ale když třeba máte sedačku, tak já to můžu zkusit takhle, jako by rozdělat tu peřinu. Tak máte takhle vlastně ten kojící polštář u sebe. Buď to máte takhle, za sebou vlastně máte tu opěrku, a nebo třeba ještě takhle si dáte ten polštář. A no, jako miminko si teďka vezmu třeba tady tohle. A opět, jo, miminko si položíte třeba takhle, tady ho jistíte a přikládáte, zapřete se o to, nebo třeba o opěrku, ale máte takhle miminko výš a nemusíte se k němu takhle hrbít, nebo když je miminko maličký, tak v tom křesle ten kojící polštář taky využijete. Máte hromadu typů, můžete si vybrat z různých barev a tak dále a tak dále. Samozřejmě kojící polštář pro dvojčata, ten jsem měla já, ten je nejlepší, a já jsem teda kojila takhle. Jo, takhle jsem vlastně držela hlavičky a oni byli takhle ty kluci. Bohužel jsem teda neměla tu možnost nějaké sedačky, tak jsem měla ještě za sebou kupu polštářů, aby mě to právě vyvýšilo a pěkně takhle. Takže to by byly asi takové dvě nejzákladnější polohy, tohle je teda ta klasická, ta standardní. Aby vám prostě dítě nepadalo, buď to držíte takhle, nebo takhle, jo. Miminko kojíte minimálně půl hodiny v kuse, takže potřebujete fakt zapřít tu ruku, nebo nějak prostě podepřít, aby vám ta ruka neupadla. A pak teda jako na fotbalistů je takhle, jo, to můžete de facto kojit, a i když máte jenom jedno dítě. Samozřejmě střídáme prsa, že jo. A já třeba, když jsem kojila ty dva, tak prvně jsem si vzala takhle jednoho. Měla jsem vždycky jako takhle položený kluky na posteli. A vzala jsem jednoho, dala si na polštář, druhýho dala si na polštář a potom vlastně takhle a přiložila. A oni jedli spolem. To byla jedna z poloh, který nám vyhovovali a který vlastně jsme praktikovali. Co se týče dalších poloh, tak je ještě poloha takzvaná na savce, ta je teda vhodnější pro starší děti. A vy vlastně si sednete třeba venku na lavičku. Jde vlastně o to, že tahle poloha je vhodná pro jakýkoliv místo. Jo. Já teda opět nedoporučuji postel, ale můžete de facto takhle nakojit. Ani na židli, na lavičce, na křesle, na sedačce, kdekoliv. Jo, dítě si prostě položíte takhle a přiložíte. A ono jakoby sedí. Miminka, co nesedí, tak asi, asi by bylo lepší být na nějakém křesle a trošku se jakoby, jo, aby ono de facto na vás leželo. Tak tady takhle má jakože nožičky, jo, představte si, to takhle má nožičky. A takhle jakoby, jo, samozřejmě jistíte hlavičku, že jo, to je jasný, opět klasicky, jako, aby se přitulilo a prostě ho nějak jistíte, jo, aby vám nepadalo, tak zase tady si dát třeba nějaký kojící polštář, když to bude nějaký širší křeslo, nebo sedačka, když to bude křeslo ideálně, tady máte takhle opěrku, takže, jo, a nebo třeba i v leže, když třeba máte pod sebou k polštářu, když teda neúplně ležíte, ale spíš jako pololežíte, třeba takhle, samozřejmě takhle jako, jo. Ale máte třeba takhle na sobě ještě ten kojící polštář, máte pod sebou x polštářů, tak to taky jde. Ale jediný, co teda jako je na prd, tahle ta poloha není dobrá pro nás ženy, co jsme po sekci. Jo, to po sekci, to bolí, když vám tady takhle tlačí to, nebo cokoliv, když tady máte na tom břichu, tak to prostě bolí. Takže za mě, co se týče sekce, tak by to klasická poloha,
jo, kde vlastně vy to miminko, když se vám narodí, tak vlastně tady v téhle části, jak vám končí stehno a začíná už pomalé břicho, tak vlastně máte zapíchlou tu zavinovačku, konec ty zavinovačky a druhou část takhle kojíte, jo. Když si vlastně vezmete do porodnice kojící polštář, ten jako nezapomeňte, to jako to je základ. A dáte si do pololehátu část, nebo si to dáte tak, jak vám to bude vyhovovat. Vlastně tu část, ty postele, protože každý postele se dají zvednout, což je strašná pomoc, jo, po císaři. Nebo i po normálním porodu. Tak si to prostě zvednete, tady si dáte ten kojící polštář a jedete. A nebo, pokud teda je možnost, tak prostě takhle. Tady máte, když je teda možnost, takže třeba nějaký ten polštář, nebo už tady ta postel, nebo prostě něčím si podepřít tu ruku, nebo nějakam dát, protože i tu druhou, když vlastně kojíte, tak potřebujete mít nějakou podporu ty ruky, ale jako hlavně je důležitý najít si vašu oblíbenou polohu a co vám bude vyhovovat. No a úplně poslední poloha je, která je asi nejoblíbenější. Tak je poloha v leže. Se klasicky prostě položíte a kojíte. Ne, ale upřímně, tahle ta poloha, kdy vlastně takhle kojíte, není bohužel vhodná pro všechny. Respektive vy ti z vás to máte větší prsa nebo takový visící prsa, tak budete muset mít takhle. A držet to prso. Já třeba mám tu výhodu, že jak jsem měla vždycky malý prsa, tak jsem si prostě takhle mohla lehnout a dítě bylo. A nemusela jsem se už o nic starat, protože to je výhoda malých prsa, takže pokud máte malý prsa, tak nezoufejte. Pardon. Protože i člověk nebo žena s malýma prsama může kojit a takový ty keci, že kdo máte malý prsa, tak nebudete moc kojit, tomu nevěřte. To je blbost. Takže tohle jsou polohy, které pomáhaly mně, které jsem praktikovala já. A vy se s náma můžete, když to do komentářů, podělit o vaše polohy, protože já nevím, co už bych vám víc k tomuhle tomu řekla. Jelikož se mě furt dokola ptáte na polohy, na kojení, a já už prostě nevím, co ještě všechno vám říct, abych tak nějak jako naplnila očekávání všech. No, jsme na konci dnešního videa. Já doufám, že moje video třeba někomu pomůže, že jsem tady předala něco užitečného a děkuji, že jste to se mnou vydrželi až do konce. Budu se na vás těšit opět u dalšího videa, vy se mějte zatím krásně a čaute!